Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa, tady je Akari a vítám vás u Dragon Age. Je tu naše skupinka, je tu Alistair, jsem tu já, je tu Morrigan a náš nový pes, který nás bude snad provázet co nejdéle, snad nám neumře nějak. A my tady máme teda nového člena, tu Morrigan, to se k nám přidala na tu žádost své matky a teďka co ona vám navrhla, že se máme stavit v nějaké vesnici, tak myslím, že to nějak tak bude. Hele, mapa světa. Jasný, tady byla jenom nějaká potyčka. Jasný. A pokračujeme do toho to není Ferelden, to je něco jiného. Ferelden bude ta provincie. Nebo něco takového. Tady to bude něco jiného. Mě zajímá, jak se jmenuje ta vesnice. Ale to se asi dozvíme, ukáže nám to, doufám teda. Alespoň. Ale rozhodně mě zajímá tady to. Teď budeme moci jít sem. Je to úžasný. A zajímalo by mě, jestli ještě uvidíme jakoby ze začátku, jak jsme byli na začátku za toho mága, tak tam mi byl ten náš kamarád, ten krvavý mák, jak utek, že jo. Tak jestli ho tam ještě nějak jako najdeme, to by bylo zajímavý. Každopádně by to bylo okořenění příběhu, které by se mi líbilo. Ale začíná nám hudba. Máme tu scénku. Wake up, gentlemen. More travelers to attend to. I'd guess that fellow is the leader. They don't look much like them others, you know. Maybe we should just let these ones pass. Nonsense. Greetings, travelers. Highwaymen, preying on those fleeing the darkspawn, I suppose. They are fools to get in our way. I say, teach them a lesson. Now, is that any way to greet someone? A simple 10 silvers and you're free to move on. Měl bys poslechnout svého kamaráda, nejsme žádní uprchlíci. What did I tell you? No wagons, and this one looks armed. The toll applies to everyone, Henrik. That's why it's a toll, and not, say, a refugee tax. Oh, right. Even if you're no refugee, you still gotta pay. To je úplnej dement, to je jasný, on je prozradil, oni jsou nějaký fejkový vyběrači mýtnýho, či co. Zapomeň na to, nezaplatím. Well, I can't say I'm pleased to hear that. We have rules, you know. Right. No tak dostanete na We get prdel. to ransack your corpse then. Those are the rules. Opravdu chcete bojovat s šerým strážcem. Did he say he's a Grey Warden? Them ones killed the king. Traitors to Ferelden, I hear. Turn Loghain put quite a bounty on any who are found. But are them Grey Wardens good? I mean, really good? Good enough to kill a king? You have a point. Well, let's forget about the toll. We'll just leave you to your darkspawn fighting, king-killing ways. Jste příliš laskavý. Yes. Well, move along then. You enjoy your stay in Lothering. Dobrý, aspoň nám řekli, že ta vesnice se jmenuje Lothering, což mě zajímalo nejvíc. Mrtvý templář. Šupáci, koho jste tu zabili? Templáře. Tak si přečtem ten dopis, jestli to půjde. To by mě celkem zajímalo. Soukromé dokumenty, to rozhodně není ono. Sebrali jsme nějaký dopis a buď se nám uložil, tak ten se nám uložil asi do deníku. To já fakt nevím. Soficej si s úkolem? Ne. Poznámky? Ne. Věci? No. Jsem hold úplně blbý a fakt nevím, kde to může být. Sakra. A to mě zajímalo. Postavy, to taky ne. Poznámky. Blbost, poznámky to nebudou. Každopádně, až dorazíme tam... Počkejte, to mě zajímá. Ještě jsme mě dostali nějaký náhrdelník, či co? To asi nebylo ono. Každopádně. Necháme si tu přísahu strážců. No fakt tady nic nemáme asi, tyjo. Nový úkol, padlý templář, to je ono. To je důležitý, aktuální úkoly. Lothering, padlý templář.
Můžeme je zaměřit? Já bych je nejradši zabil, protože to, co udělali, tak to se rozhodně nedělá. So you're a Grey Warden. Dangerous for you to be out in the open, no? To je tak nějaký bedne, tak je vyrabujem prostě, no. Hele, už do nás jdou, dobré. Tak jo, pauzneme si to a rozebereme si, kdo do koho půjde. Ty půjdeš do tohohle. Kryčtítu, to ne. Ty bys měl mít... Jo, jasný, ty už jdeš ten úder štítu, tak hnedka potom půjdeš tímhle. Jo, ty jsi vlastně jediný náš tank, co? To je smutný. Ty půjdeš do něj, dáš mu ten blesk. A ty uděláš jíbu v mysli, dobrá, můžeme. Tak a my tady můžeme nádherně zprasit vším možným, protože my toho máme fakt hodně. Zároveň můžeme Restira vylečit. All right, we surrender. We're just trying to get by before the dog spawn get us all. Nechat tě být, jsi zločinec. Yes, I'm a criminal. I admit it. I apologize. Čas zemřít, nic víc si nezasloužíš. Chci odpovědět na pár otázek. I'm not going down without a fight. No tak stejně umřeš, pane bože, to je úplně jedno. As you decide. Oh! Tak to jsem si vůbec naším, že bych umíral, sakra. Máme Morrigan, pro něj se pavouka a jdeme zkoušet, co vlastně takový pavouk umí. Tak nic. I když vlastně než to banditu zabiju, tak mám čas. Já se totiž rozběhl, než ona šla kástit. Jo, ta pavučina dělá jako omráčení nějaký. Jo, znehybnění. Dobře. Taky vrátíme zpátky do podoby. A vybereme. Rozhodně jsme udělali teďka dobrou věc, řekl bych. Navíc máme z nich nějaký ten loot a myslím, že jak jsem řekl, že jsem šedý strážce, tak jsem se dozvěděl, že na nás ten parchant vyhlásil odměnu a oni by zároveň mohli někomu říct, že jsme šedý strážci. Well, there it is. Lothering. Pretty as a painting. So you have finally decided to rejoin us, have you? Falling on your blade in grief seemed like too much trouble, I take it. Is my being upset so hard to understand? Have you never lost someone important to you? Just what would you do if your mother died? Before or after I stopped laughing. Right, very creepy. Forget I asked. O čem si chtěl mluvit, His Lestýre? navel, I suspect. He certainly has been contemplating it for long enough. Oh, I get it. This is the part where we're shocked to discover how you've never had a friend your entire life. I can be friendly when I desire to. Alas, desiring to be more intelligent does not make it so. Anyway, I thought we should talk about where we intend to go first. Než se rozhodneme, potřebujeme slyšet nějaké novinky? But we need to decide what our general plan is for afterwards, don't we? I think what Flemeth suggested is the best idea. These treaties, have you looked at them? Ne, ještě ne. There are three main groups that we have treaties for. The Dalish Elves, the Dwarves of Orzammar, and the Circle of Magi. I also still think that Arleman is our best bet for help. We might even want to go to him first. Nenapadá ti nějaký způsob, jak se spojit s šedými strážci? Short of leaving for Eldon to seek them out, the only place to send word to would be Weishaupt Fortress. And that's thousands of miles away. Tak to nic. Co si myslíš, že bychom měli udělat, Morrigan? Go after your enemy directly. Find this man Loghain and kill him. The rest of this business with the treaties can then be done in safety. Yes, he certainly wouldn't see that coming, and it's not like he has the advantage of an army and experience and... I was asked for my opinion and I gave it. If your wish is to come up with reasons why something cannot be done, we will stand here until the Darkspawn are upon us. Můžu kdykoliv vyrazit. Fair enough.
Let's head into the village whenever you're ready. OK, tak jo. No, co pak to máme? Uprchlík. Jsou nějaký imigranti tady, ne? We were lucky. We had the coin to pay the toll to those bandits. Many didn't. No. Jo, jasný. A jako tady jsou taky ty... To jsou všude ty uprchlíci, kurva. To je ta Syrie. You there. If you're looking for safe shelter, I'll warn you. There's... Move on if you can. Lothering's lost. Co ti myslíš? We've had refugees streaming from the south for the last 2 days. The chantry and tavern are full to bursting. There simply isn't enough food to go around, and we Templars can barely keep order. You'd be better off elsewhere, my friend. Děkuji za varování. Best of luck wherever you might go. Kam půjdem, sakra? Tenhle je nějaký vykřičník. Nějaký úkol, nejspíš. Ale, Senka. Back off. I have the right to charge what I wish. You profit from their misfortune. I should have the Templars give away everything in your carts. You wouldn't dare. Any of you step too close to my goods and I'll... It's so nice to see everyone working together in a crisis. Warms the heart. Kurva, proč svítí? Oh, you there. You look able. Would you care to make a tiny profit helping a beleaguered businessman? Tvoje rýžování snad někomu leze na nervy. You could say that, yes. The nerve of these people. He is charging outlandish prices for things people desperately need. Their blood is filling his pockets. 'Tis only survival of the fittest. All of these cretins would do the same in his shoes, given the chance. I have limited supplies. The people decide what those supplies are worth to them. You bought most of your wares from these very people last week. Now they flee for their lives, and you want to talk business? Look, stranger, I've 100 silvers if you drive this rabble off, starting with that priest. I'm an honest merchant, nothing more. Jsou vlastně ti z vás, kteří to nejsou kvůli obchodu, ale ti hned vypadnou. Sakra, nevím, máme být zlý nebo hodný? Byl možná zlej. Protože se nám to bude hodit to kilo. You would actually do the bidding of this evil little man. Co za to, když ti pomůžu? We have nothing to offer but our gratitude. Sakra, to je rozhodnutí. Tyjo. Bude to mít nějakou konsekvenci, nejsem si jistý. Když nám 100 kilo bude hodit. You would actually do the bidding of this evil little man. Samozřejmě, běž pryč. Fine. May your heartlessness bring you exactly what you deserve. A fine sentiment, if I've ever heard one. You're so nice. I bet you make allies everywhere you go. Serves that wench right. You have my thanks. And 100 silvers, yes? Zabít ho? What? Help! Someone? Cože? Wow! To vlastně nebylo vůbec špatný, protože teďka jsme odkryli nedostatečné schopnosti. To mě sere. Ani nevíte, jak mě to sere, protože potřebujeme lotra, který nám ty bedny bude otevírat. Už jen z toho důvodu, protože prostě tak minimálně 20 beden jsme už přešli. Několik tomu nešli otevřít. OK. A to je jako v pohodě, tady jsme zabili týpka, ale někomu to nevadí. No vlastně teďka to mají celkem v chillu, protože jsme jim pomohli. To bylo pěvců, co pak se tady píše? Všude samý banditi.
Přijmout. To jo, ale zní mi to trošku jako ten úkol, který jsme, jak jsme tam zabili. Každopádně, co je s tebou? Ty máš hrozba? Jo, to je ono. To je super, to je super pro něj. No, respektive pro nás. Co se tady děje? Kdo to tady hřebe zas? Byl scénka? No, mě se vždycky na začátku té scénky lagna, tak to se omlouvám, protože... Prostě to. This evil will cover the world like a plague of locusts. Please, you're scaring the children. Better to slit their throats now than let them suffer at darkspawn hands. There, one of their minions is already amongst us. This man bears their evil stench. Can you not see the vile blackness that fills him? What? Co pak toho blázna nikdo Be nemučí? my guest. I've no urge to try out that axe of his. I watch the Black Horde descend on my people. Darkness swallowed the marshes whole. This minion is but the first of those who will destroy us. Ubožáku, co se ti přihodilo? My family, my clan, those creatures butchered them all. Some of us fled here, but we cannot escape the darkspawn. Nebuď hlupák, společně se lze porazit. No, I have seen them. You cannot run. You cannot fight. Stát tu a pokřikovat tě nezachrání. There is nothing to do. No hope is left. My Ferelďané jsme v minulosti dokázali čelit mnohem horším hrozbám. Are you calling me a coward? Říkám, že jsi idiot, teď se chvíli poslouchej. I have shamed my ancestors. But the blackness will come. He was right, wasn't he? There's no hope for us. Vždycky zbývá naděje, seberte odvahu. You're right. We can't give up. But we can't fight. What are we supposed to do? We can't lie down and die either. We must go north to Denerim. No, tak jsme tady vyřešili jakousi potyčku nějakýho... Panebože, kde je? Já ho zabiju, kde je? Mi ho ukažte, já ho fakt už probodnu, protože to... No, mluvám se, ale jako... Teď tady teďka mluvil. Není to krádež, když to seberem? Asi ne. Doufám. Protože ty banditi nás tenkrát... Co je tohle, prosím vás? Oltář. To nás nezajímá, oltář. Momentálně. Tady je ta tabule, tady je... Nějaký pěvec. Prchlík. Máme ty soupravy pro léčení a tím se teoreticky jakoby... jdeme si spolu pokecat. Trochu. Tím se dá zlepšovat to přátelství vlastně. What do you need? Na něco si chci zeptat. Ask away. Co vlastně templáři přesně umí? Essentially, they're trained to fight. The Chantry would tell you that the Templars exist simply to defend. But don't let them fool you. They're an army. The other main purpose for a Templar is, of course, to hunt mages. To that end, we train in talents that drain mana and disrupt spells. Takže templáři se také učí kouzlit. You could call it that, sure. The Chantry doesn't look on it the same way, however.
since really our talents only work on mages. Against a regular person, I'm just a guy in a metal suit. No a ostatní se ty schopnosti naučit nemůžou. Perhaps, but there usually isn't much of an opportunity. The Chantry keeps a close rein on its Templars. We are given lyrium to help develop our magical talents, you see. Which means we become addicted. And since the Chantry controls the lyrium trade with the dwarves, well, I'm sure you can put two and two together. Ty jsi byl závislý na Lyriu. Thankfully, no. You only start receiving lyrium once you've taken your vows. You don't need lyrium in order to learn the Templar talents. Lyrium just makes Templars' talents more effective. Or so I was told. Maybe it doesn't even do that. The Chantry usually doesn't let their Templars get away either, so they can spread their secrets. I'm a bit of an exception. Lucky me. Wow. Jdeme si promluvit s Morrigan, nebo nejdřív se Pejskem, dám něco províst. OK. Jo, jasný, jsme v té nové lokaci, tak ho necháme prohledat to tady. Vidíš něco zajímavého? Pokračovat. OK. Ještě se ptáme. No to možná projekt několikrát. Wow, my tady můžeme klikat furt, tam nám furt bude něco nosit, ne? Aha, kalot není nikdy dost. Ještě jednou to zkusíme. Pokračovat. Pane bože, my tady snad můžeme furt něco nacházet. Tak, pomazlíme se s ní a myslím, že jí tam tak něco to... Pomůžem. Tak, teďka se promluvíme s Morgan. What do you wish of me? Chtěl bych si promluvit o něčem osobním. We are hardly alone, so privacy is not an option. It is your question, however. Ask what you will. Proč jsi ještě tady? I am here because Flemeth commanded me to aid you. Why? Do you wish me to leave? I can do so if you prefer. Ne, nechci, aby to odešla. Then I assume our discussion ends here. A co jsem provedl, sakra? Počkat, jak to? Já jsem se jen ptal. What do you wish of me? If you must. Je Flemeth skutečně taková, jak vypadá? Well, that depends, does it not? What does she seem to be? Jako mocná černokněžnice. You mean, is she truly the Flemeth of legend and story? Tell me, how much do you know of the tale? The one that the chastened still tell of my mother, to frighten them into obedience. Ani jsem neviděl, že nějaký příběh existuje. Ah, I see. That does explain much. I can relay what Flemeth once told me herself, and you can decide whether or not 'tis the truth, if you desire. To zní zajímavě. As the tale is sung by the bards, there was a time when Flemeth was young and beautiful. A fair lass in a land of barbarian men, the desire of any who saw her. A před jakou dobou to bylo? Many centuries before this land was even named Ferelden. The tales say that Flemeth fell in love with Osen the bard, and fled the castle of her husband, the dread Lord Conabar, and that he swore vengeance for her infidelity. In truth, my mother claims that 'twas Osen who was her husband, and Conabar the jealous lord, who looked on from afar. Lord Conabar approached young Osen and offered him wealth and power in exchange for his lovely wife, and Osen agreed.
On prodal svou ženu jinému. The life of a bard is a poor one, and love fades in the wake of hunger. 'Twas Flemeth who suggested the arrangement. All would have been well had Lord Conabar kept his end of the bargain. But he was a foul man who bargained with coin he did not possess. Osen was led off to a field and slain, left for dead. Flemeth spoke to the spirits and learned of the deed, and swore revenge. Promlouvala k duchu nebo démonům? Spirits first, and 'twas they who slew Conabar. Flemeth did not turn to the demon until much later. Lord Conabar's allies chased Flemeth, you see. Chased her to the wilds, and there she hid. There she found the demon, and he made her strong. The legends all speak of the great hero Cormac, he who defeated Flemeth and her great army when she invaded the lowlands centuries later. All lies. Ovšem, že Flemeth tvrdí, že to jsou lži. You would be surprised at how little my mother cares for what I or others think of her past. The truth of the matter is that there was never an invasion. As Flemeth tells it, the Chastened never raised an army under her banner, and she never fought with any warrior named Cormac. Cormac led a brutal civil war against his own people, and later claimed it was to vanquish evil that had taken root amongst the lords. Thus, he was hailed a hero. Flemeth was only attached to the legend much later. Perhaps 'twas due to the great war with the Chastened that eventually came, but Mother claims not to know how it began. Zajímavý příběh, děkuji ti. Flemeth tells it with far more embellishment than I, but you are welcome. Dare I ask of your own mother? Few are abominations of legend, 'tis true, but I find myself curious nevertheless. Mám jí rád, co jiného o ní chceš vědět? Nothing. I wish to know nothing more. I find myself a little envious, to tell the truth. But it matters not. Let us move on. Závidíte, že jí mám ráda, jo? No, okej. Ale kurva, jak to? Ona nesouhlasila a dala mi to -10 či kolik. A teďka to souhlasí a dá mi +2 jenom? To snad ne. Jinak u tebe ty máš taky nějaký spely, jakoby, že jo? Zavrčení? To jo. Výpad. Zajímavý. Každopádně podíváme se na mapku, co pak se kde děje. Nějak se mi to tady... So let's talk about your mother for a moment. Pane bože, co? What do you need? O mojí matce? Hele, co pak se děje tady? Alison, co potřebuješ? Hello, stranger. I don't suppose you know anyone that can make traps? No, co potřebuješ pasti? Old man Barlin said that Darkspawn may be coming soon. He's got traps on his farm. I figured I'd put a few on my lands. Barlin wants to poison his traps. I just want normal traps. Promiň, neumím vyrábět pasti. I didn't mean to bother you. Sorry. Já myslím, že vyrábět neumím. Teda, jako myslím si to. Já tady to někde najdu, ale vím, že u někoho jsem to neviděl, ani jsem to u někoho nedával. Možná ta Morrigan by mohla. Jestli je na to naučená, což by teoreticky mohla. Dovednosti? Umíš? Neumíš vyrobit. Škoda. Ale máš bylinkářství celkem vysoko, což se může někdy hodit. OK, jdeme za dalším vykřičníkem, tak nějaký úkol. Staršina Miriam. You got a bed for the night. You taken care of. Co se tady děje? Ever since good King Caelan passed, refugees and soldiers have been passing through. I'm the elder here, and I've my hands full making sure refugees don't turn to petty theft or worse. Sir Bryant at the Chantry is seeing to matters of defence and such. He'd have more of an ear for your type. Too much to do, and not enough time. Potřebuješ pomoct. I don't suppose you know anything of tonics, medicines, or herbs.
Vím něco o bylinářství. Then you may be able to do us a lot of good. All manner of travellers come through, many injured or sick. We do our best, but we're out of supplies. There's medicinal herbs in the woods to the north. If you make a few poultices, I'll scrape together some sort of payment. I'll write all you need to know in this note here. OK. Říkám předmět, jsem dostal ten papír, typuju. Sakra, já fakt nevím. To mi prostě dalo jako úkol asi. Každopádně deník. Jak teď tady máme jenom 45 stříbrných, když mi ten frajer dal 100? Jo, já bych ji asi takhle vykrát. To je divný, tady se asi neukazuje, když někoho vykrádáte a když... So tell me something, Morrigan. Did you live there in that forest your entire life? I left it on occasion, but I always returned. Why? Is that so strange? It was my home. But it was just you and your mother there? No one else? Mother occasionally had company. What? Company? Do I even want to ask? No, you really don't. Dokážu mluvit i mezi nimi takhle? What do you need? Nedokážu. Škoda. Každopádně, já mu chci dát ten dárek, jak to udělám? Na sebe dárek. Já vím, že to někdo chtěl, něco. Co to bylo? Něco to bylo. Jaký prsten? Stříbrný náramek? Prozkoumat to můžu dokonce takhle, aha. Jak ti to dám, panebože? To budu muset zjistit do dalšího dílu. Co tady máme? Prasklá lebka. Jo, soupravu pro léčení můžu použít. Tu mám, typuju teda aspoň. Doufám. Menší souprava pro léčení. Použít. Dobré. To mám vyřešený, pejsek nic, Morrigan taky nic. Nice. Tak jsem vylečený. Nějak tak. How dare you accuse me of thievery? I saw you take the supplies from my car. Your grassland eyes are inept. A chastened would never stoop to petty theft. You marsh folk are all thieves and liars. Enough! People here are already desperate and frightened. They don't need you two coming to blows. But what about my food? I said enough! Zajímavý. Co to... Čím to mluvíš? You aren't one of my captors. I will not amuse you any more than I have the other humans. Leave me in peace. Kdo tě jsem zavřel? I'm in a cage, am I not? I've been placed here by the Chantry. I am Sten of the Beresad, the vanguard of the Kunari peoples. Já jsem Akari, těší mě. You mock me, or you show manners I have not come to expect in your lands. Though it matters little now, I will die soon enough. This is a proud and powerful creature, trapped as prey for the Darkspawn. If you cannot see a use for him, I suggest releasing him for mercy's sake alone. Mercy? I wouldn't have expected that from you. I would also suggest that Alistair take his place in the cage. Yes, that's what I would have expected. I suggest you leave me to my fate. Potřebuji zkušeného pomocníka. No doubt. What help do you seek? Zapřísahal jsem se bránit zemi proti nákaze. The Blight? Are you a Grey Warden then? Ano, to jsem. Surprising. My people have heard legends of the Grey Warden's strength and skill. Though I suppose not every legend is true. Ctihodná matka by tě propustila. Perhaps if you told her the Grey Wardens need my assistance,
It seems as likely to bring my death as waiting here. Farewell then. Eaten alive by darkspawn. That's cruel. I wonder why the revered mother's so afraid of it. No, zajímavý. Tohle z toho... To byl můj další přírůstek do naší party, každopádně já se tady v tom nějak neorientuju. Jako tady ta mapa... To je prostě další nový území, asi obrovský. What? Co se děje? To jsou splozenci? Ne, loupežnici, ok. Tak to easy shit. Během to takhle trošku. Ten si dávají celkem. Nevidím tě. Dobrý. Tyjo, nádhera. Tento přežije, Alistair. Já ani nemusím ovládat a oni kástejí ty kouzla sami, to je úplně úžasný, to se mi začínalo líbit. Ne, každopádně se tady v tom nějak nevyznám pořád. Je to nová lokace a víte jak. Nic jsem, s tebou jsem mluvit nechtěl, já jsem potřeboval vybrat tady toho šupáka. Haló? Haló? Kde to? Kde vybrat toho šupáka? Mně se nějak úplně sekla hra, ale já jsem mohl pohybovat myší, zajímavý. Ne, že ne. Tady to vypadá už čistě. Co to bylo? Co to tady je? Tady to vypadá zajímavě. Tady by mohlo něco být. To je krab nějaký obrovský pavouk, pane bože, co tu dělá? No, tak se máme ty pavouky teda. Teďka Rakilak, co pak se děje? To je zase nějaká scénka? Ne, to je zajímavý. Jak se to teďka poměrně seká. Fakt, že jo? Ale to je regulární sek, že to není prostě pad FPSek. Divný. Ty máš taky tu... Tohle z toho, tak šup. Jen do toho. Tak. Co pak z vás spadá, by mě zajímalo hlavně. Víte, že k zedu kroužková zbroj? Inventář je plný, ne. To je inventář za nás všechny? Bohužel. Tak to bude muset něco prodat. Ale... Kde? Kde najdeme nějakého obchodníka, který u nás koupí ty naše... šupácké věci, no. Co? Kde? Kdo? Počkat, co? Tamhle? Někdo? Lotr. Dobrý, necháme být ještě na chvíli. My půjdeme do města a budeme potřebovat toho obchodníka. Takže skloňte své zbraně, nebudou potřeba, doufám. Kde měl být obchodník, sakra. Mrkneme se na mapu. Oltář, tady je to útočiště. Někde nalevo to znamená... Nějaká krčmička možná? Typuju, možná i obchod. Nejsem si jistý. Ale obchodovat bys to možná taky dalo. Takže není od věci se tam podívat, samozřejmě. Uvidíme. Je to zajímavý, ta lokace. Samej lupič, samej lotr. A... Dle splzence jsem tady snad žádnýho ještě neviděl. Look what we have here then. I think we've just been blessed. Uh-oh. Low gains, men. This can't be good. Didn't we spend all morning asking about a fellow by this very description? And everyone said they hadn't seen him. It seems we were lied to. Gentlemen, surely there's no need for trouble.
These are no doubt simply more poor souls seeking refuge. They're more than that. Now stay out of our way, sister. You protect these traitors, you'll get the same Tak as to them. nebyl dobrý nápad se mít. Zdá se, že chce boj, rád mu vyhovím. Tyjo, tak asi jo. Promluve si o tom, než se věci vymknou z rukou. I doubt he would listen. He blindly follows his master's commands. I am not the blind one. I served at Ostagar, where the Turn saved us from the Grey Warden's treachery. I serve him gladly. Enough talk. Take the Warden into custody. Kill this sister and anyone else that gets in your way. Right, let's make this quick. Co prosím? Tak jo. Jste tak přijel. All right, you've won. We surrender. Good. They've learned their lesson and we can all stop fighting now. Nechce, aby se hlásil Lvinovi. Please wait! They have surrendered. They were no match for you. Let them be. Chtěl nás zabít. But they failed, and I do not wish death on anyone. Pak tady mohu doručit Loginovi vzkaz. What do you want to tell him? Šedý strážci vědí, co se skutečně stalo. I'll tell him right away. Now, thank you. I apologize for interfering, but I couldn't just sit by and not help. To je pořádku. Rád jsem ti zachránil život, to ne. O co jsi pokusila. I am glad you found it in your heart to offer those men mercy. Let me introduce myself. I am Liliana, one of the lay sisters of the Chantry here in Lothering. Oh, I was. Já jsem Akari, je mým potěšením. Those men said you're a Grey Warden. You will be battling the Darkspawn, yes? That is what Grey Wardens do. I know after what happened you will need all the help you can get. That's why I'm Super, máme coming along. dalšího. Pomoc potřebovat budu, to je pravda. That and the Maker wants me to go with you. Můžeš to rozvést. I know that sounds absolutely insane, but it's true. I had a dream. A vision. More crazy? I thought we were all full up. Look at the people here. They are lost in their despair, and this darkness, this chaos, will spread. The Maker doesn't want this. What you do, what you are meant to do, is the Maker's work. Let me help. No tak dobrá, neodvrátím se od pomoci, když se nabízí. Thank you. I appreciate being given this chance. I will not let you down. Nebude na mě nikdo naštvaný, že? Já musím někoho odstranit? Ten pes je dobrý, já tak chci takhle. Tak to prostě asi nic. Nebo my můžeme snad... To je divný. Necháme to být, každopádně necháme si to takhle, nebudeme chtít nikoho navíc. Já jsem myslel, že nás může být ještě víc, ale asi nemůže, takže to necháme prostě takhle. Zajímavé... Co to kecám? Vypadá to tady zajímavě, Barlen. I heard what you did with the other merchant. Got what he deserved. Suppose I still don't have food to sell. Ukaž mi, co máš. Super, konečně můžu něco prodat, úžasný. Mrazivý kámen, k čemu na to je? Nejsem si jistý, jestli nám to k něčemu bude prodat. Hlubiná houba. Pryč. Zlepšená díka. Vyvážený velký meč, ten si necháme.
6 plozenců. Kus dřeva. To vypadá špatně. Sakra, teď to stojí jeden zlaťák. A odolnost vůči přírodě. To je 4. stupeň, jakoby. Wow, necháme si to. Hůl z plozenců, to nechcem. Ministratovou hůlku, zelenou hůl, tu taky ne. Ježiš, teďka jsem něco prodal. Rukavice z kroškové zbroje, prodat. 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 Těžká krošková zbroj. Platová zbroj dračí krve. To si necháme, to může být zajímavý. Jo, jasný, to můžeme jakoby vylepšit zbraně tím. Špinavý kalhoty Darek. Pardon. Sakra, jako darovat špinavý kalhoty, to si fakt nejsem jistý. To radši prodám, teď to je k ničemu. To by náváza. Vlčí kůže. Čistý přírodní krystal. To prodat můžeme taky? Ten prázdný pergamen. Vyzkoušíme to. Obchodní seznam. Tak můžeme prodat. Soukromé reklamenty. Jerit. Tady to je takový prodávací díl, koukám. Takhle to prodáme, ale mě hlavně bude zajímat, co nám nabídne on. To každopádně, koncentrovaný jed. Ledový masti, ty nepotřebujeme, typu lektvary taky ne, ty. Co pak máš ty? Ty máš to, co jsme ti dali my. To jsme ti taky všechno dali my. To jsou pomalování na psa. Jsou k něčemu dobrý. Wow. Zajímavý. Mně se zamlouvají ty barvy. Ty barvy na toho psa. Koupíme to. Asi jo. A dáme to na našeho pejska. Inventář. A ty můžeš mít ty barvy na sebe, viď? Jo, to je tady to bílý, OK. Mnošený pobitý obojek. Žádný na tobě nevidím, ale OK. Hustý, můžeme dát toho psa. A mě nás budu následovat, tak to je hustý. Každopádně, já už fakt nevím, co v tom díle, musím si to tady asi projít off kameru, jen trošku si to tady projít, nic moc nedělat. Jakoby za kamerou, protože to je obrovská lokace a já než bych tady všechno prošel a nějak si to osvojil, tak to by ten díl byl hrozně dlouhý a myslím, že díl, aby byl jen o tom, jak to procházíme, nebude úplně tak úžasný. Nejsem si jistý, no. Uvidíme, jak to udělám. Každopádně je to zajímavá lokace. Tady to bude tak jako samo o sobě zajímavý z toho hospodka. Asi tady budeme moct nakoupit nějaké jídlo a tak dále. No. Děkuji, že jste se na tohle video koukali až do konce, jak koukám. A doufám, že se uvidíme u dalšího dílu. Tak jo, teďka jsem přemýšlel ještě, omlouvám se, přemýšlel, co budu dělat. Co si tady nakoupím ještě. Ale doufám, že to váleční pomalování teda bude k ničemu. Tak jo, nebudu to protahovat. Já loučím se s vámi, mějte se u dalšího dílu.